Mas nem aqui para ver. É que. Eu não sei. Vou meter by L. Acho. Vês-me a tua vez feita lixa? Estou a dizer. L. Não. I. X. By Lishka. That's suspicious. Takže, plán na dnešní den je, dáme si snídaně a půjdeme asi cvičit, co jiného bychom taky mohli dělat. Jo, jinak pro vás mám novinku tamhle. Ale máme tady snídaně, 4 vajíčka, řecký jogurt, 2 toasty, lučina a rašidový máslo. To bude pre-workout a dneska nám to vyšlo zrovna na video na prsa ruce, no jako, je to na... Je to v pohodě. Asi jo. Je to náhoda, ale tak co se dá dělat? Pojďme napumpovat. Kokos, my vyzeráme jak... Kámo, začal jsem si fakt, co jsem se jdu soustředit. Bak, vycházíme a zacházíme ke mně domů. Potom čudné zvuky večer. Já se za nima stavím večer s dortem. My bychom vám chtěli tady dát dort. Fuj. Pak vypadáš jak Einstein do p***u. Tady vyholený. No. Pak to máš tatuáž. Jsem rád, že je teplo dneska. Dneska to bude zábavný vlog. Takhle to teďka mám na rande vždycky. Jsem si udělal do telefonu seznam 10 od jakoby témat, když jako dojdou témata, že jo. To vytáhnu. Počasí je 10. My tím dneska začínáme, tak. Ale je dobrý počasí. Já jedu 3+1, anebo 3+1, 2+1. To je kolik, Johnny? 200. Mentálně bych si šel lehnout, klidně teďka. Hello there. Dneska si dáme trénink, dáme si prsa, neboli pectoralis minor a pectoralis major, pak si dáme biceps a potom si dáme triceps. To bude dnešní trénink, jdeme na to. OK, let's go. Proč takhle mluvím, jak p***a? Ten split teď mám udělaný prsa, ruce, záda, ramena a nohy. Většinou, když je to 3+1, 2+1, tak ty další dva tréninky jsou vršek a spodek. To znamená, že každou partii odjedu dvakrát do týdne. Takže ten trénink v tom týdnu na tu danou partii je trošku jiný. Dneska jsme měli první cvik silovej, což byly tlaky na inclineu. A tenhle ten cvik už bude trošku víc hypertrofní. Pak vlastně pojedeme jenom jednu sérii ještě na konci na kladkách. Takže celkově nám to dává takových 6-7 sérií na trénink, krát 2, protože 2x do týdne. Takže to máme nějakých 12-14 sérií na tu danou svalovou partii, což se vejde do toho, dejme tomu, optimálního rozmezí sérií na trénink. Ještě dáme dvě série do selhání tady a budeme pokračovat. Jedna věc. To, když se řekne do selhání, fakt jdete úplně po úplném selhání, tak to neznamená, že když podjedete do poslední série v plném rozsahu, tak se nemusíte bát jít ještě třeba do dalšího jednoho, dvou opáček, které jsou, dejme tomu, v polovičním rozsahu. Jo? Pak to je to úplného selhání, jak životního, tak tréninkového. Mám pro vás trik, jestli máte rádi čpavek, ale nechcete za něj utrácet, tak jednoduše neprte bandáže na kolena nebo na lokty. Týden. Takže v tašce hezky, víš, docvičíš, ideálně ani neotáčíš na ruby, to řeši tam takhle společně, do tašky, do igelitky ideálně. A pak prostě jedeš jenom a už maximálku. Mám lepší náladu už. Jo? Pumpa je lék na všechno. Když se naučíš selhávat na tréninku, tak můžeš selhávat v celém životě. What the fuck, bro? V mý hlavě to znělo líp, vole. To je návod, vole. How to be bezdomovec in 2 weeks. Hele, genetika je kunda, jo. A jako nic moc s ní neuděláš. Takže moje tělo je tvořené z 90% triceps a nohy. Takže já jsem si to vymyslel. Když volit holky, tak já nemůžu přijít takhle narovno, ale musím přijít takhle. Čau.
dáš. One hour later. Já reálně nemám co říkat dneska prostě. Hej, to můžeme udělat vlog pro hluchoněmí. A dáme tam... titulky. Já budu jenom otvírat pusu a ty to pak dodabuješ. Jím se najec fajně. Polivočku bych si dal. Tři majonku. Já jsem dneska jak typický Čech, až kamu, kritizuju. Negativní, strašně. Jsem dneska nějaký negativní. Jo. Kámen, nůžky, papír. Raz, dva, tři. Do p***e! Jo! To je asi nejlepší puding, který jsem v životě jedl. Co tady máme, Honzíku? Co? Co tu tady máme? Bílý boty? Škaredé jsou. Jo, a proč ty máš... Co? Moje boty? Tvoje jsou moje tepláky. Moje tepláky, čo by som nevymenil. Moje tričko. Tvoje tričko. Tvoje bunda. Moje... A tvoje brejle. A? A tvoje airpody. Ale fešák. Oh my god! Každopádně, tohle kávovar dělat nemá. Přestal dělat kafe. Kafe udělal jenom pod úhlem 37 až 39 stupňů každý druhý den, když ho vytáhnu a zatáhnu, to si nedělám prdel. To mi se naprosto vážně. Takže jim ho jdeme hodit na hlavu zpátky do Nespresso, doufám, že mi najde novej. Co s tím budeme dělat jako? Zagutrit, more. Takhle, víš jak to uděláme? No. Necháme to tak, to já si to vyřeší samo. Parkovat v centru tady, to je prostě taková loterie. Vždycky zaparkuješ, máš tady na parkování tak metr a půl na šířku. No a buď k tomu přijde, že bude to v pohodě nebo ne? To by si mohl dať povedať také moudré. To umím tohle? Takže... když kávovar ti teče, do Nespressa vem meče. To je debil, no tak to jsem neviděl. Dobré. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine. Jakoby já dneska nemám den, ale ty seš dneska tím nex. Cože? Nevidím do zpětného zrcátka, počkej. Takhle, já jsem to pochopil až teď. Já myslím, že tě j***o úplně už. Já jsem vůbec nechápal, co děláš. No. Aha, sorry. Dobrý, já myslím, že mi to vrátíš teď. Přijedeme tam a já jim tam v tašce od Penny, ne v tašce, v igelitce, jim tam přinesu tekoucí kávovar. Doufám, že mi dají novej, ty vole, jestli budu teďka bez kávovaru. Pane milé, teď mi dochází, že 15 stupňů, já jsem se vzal péřovku. Co ten kávovar nedělá? Kávovar je úplně hotový. A vybíte všetky šibí. Když to tak řeknu. Takhle, peče a nedělá kávu. Jo. Tady je vedlou taškách, protože ta jedna nestačila evidentně. A byl v pohodě a pak najednou a dost. Kámo, jak mám být, jak jsem měl jako říct, co s tím kávovarem je. Podle mě ještě jakoby, po tom, co se všem stalo, fakt jakoby jsem hodně hodnej. Hodně hodnej. Je tohle hrozný trik. Tohle je půš. Já vždycky tlačím, ale to je půš zvenku. A půš zvenku je půl. Takže když jdeš půš trénink venku, tak jedeš půl, vypadni. Takže máme náhradní kávovar. Paní byla zlatá, do měsíce by ho měl mít zpátky. Dnešek, my normálně ty videa máme připravený, jo, dopředu. Ale dnešek je absolutní freestyle, což asi můžete vidět prostě. My jsme měli natáčet jiný video, který budeme natáčet později, ale to je tak náročný. Co to cinká vzadu? To je něco s kolem. A je to. No, takže jsme měli v plánu video, který uděláme, ale... bylo strašně náročný a teď jsme natáčeli vlastně dva dny po sobě, ne, jestli se nepletu. A s tím vším by toho bylo prostě moc a hrozná hrota, nebylo by to tak, jak bychom si představovali, ale byli bychom ještě víc nervní, takže jsme dneska dali prostě absolutní freestyle. Dali jsme takovej den, jak prostě taková sobota může vypadat, nebo vypadá cca. A teď akorát jdeme ještě se podívat na něco na sebe. Kámo, ta káva? Začít. Já jsem o tom nevěděl celou dobu. Já potom toho já. Kdybych přidal, tak káva je vzadu s kávovarem, ty magore šílený. Bali mě naučilo jednu věc, co se týče řízení v Praze. Dřív jsem byl prostě za volantem takový jako každý Čech, to znamená, někdo mě jenom maliličko omezil. Boha mu, to jebe to p***. A na Bali nejsou pravidla,
prostě všichni tam jedou tak jako na pocit, ale jako relativně to tam funguje, takže jsem to tak jako napůl začal akceptovat i tady, tak jsem hodný kluk a čistím si karmu. Slunce zahrad zapadá, v bytě chybí mi zahrada. Začíná se mi motat hlava. Ještě něco můžu si říct. Když milou hledám si, tren nedám si. Stop it. Get some help. Baka, baka! Balón! A jaký bratr se jim šit? Já nevím, však... Kokos. Jak jsem povedal, jak to máš povedať? Povedz, jak já to... nevím, no, stejný tak... tričko se jdem koupit. No. Se mi nelíbí něco si, člověče. Nevím, já. Jste byli triko, nevím. Já jsem to ukradl. To nedivím. Nějakým hermanovským stylem z tam odštíptu týpačku. Jo, ještě jste nevěděli, já jsem od druhého kolo teďka v garáži, protože když máte široký auto, tak doporučuji jezdit do garáží na Anděl. Přijedeš do té garáže a máš tam hned na začátku prostě takovou jako, aby ses nenudil. Nemáš tak 3 cm od každého kola. Slalom, no. To jsme zvládli, zaparkovali jsme bez problémů a pak je tam na konci nějaká botočka, kde se vyjíždí. Kdo tam někde byl, tak mi dá za pravdu. To tam je celý dojebaný, celý doškrábaný, ze všech stran. No, minule jsem tam byl a projel jsem, ale... To je poser. Čo by si povedal ľuďom, ktorí akéby dosť dlho makajú na niečom a ešte stále proste nevidia žiadnu akéby úrodu, alebo že im to nič neprináša. A sa pýtajú, že či to vôbec má zmysel, alebo yeah, či majú si nájsť takú inú vec. Když něco děláš, tak musíš furt posouvat ten level toho, co děláš. Jinak to začne stagnovat nebo naopak klesat. To, o čem ty mluvíš, tak to podle mě je, že třeba když někdo fakt neumí zpívat a na sílu se chce prosadit jako zpěvák, tak je velmi pravděpodobný, že se mu to třeba nebude dařit. Ale ty lidi třeba nejsou sebekritický a říkají si, že ostatní jsou jenom hejtři. A zase ne úplně všichni jsou hejtři, že prostě na něco třeba prostě talent nemáš. Když pak to děláš fakt hodně dlouho, v řádu let, a furt se to nikam neposouvá, tak jinače se chci říct, jestli je to pro tebe nebo ne, že? Ale pak zase jako najednou něco může vystřelit, není univerzální rada, ale spousta lidí nemá tu sebekritiku na to, aby si řekl OK, tudy asi ne, půjdeme jiným směrem. To je to, že já je na Instagramu, víš, prostě jsem robil rok Reelska každý den. Ale rok není dlouhá doba. Něco si změnil. A pak se zdržel toho, co si změnil. Že? Ale spousta lidí právě dělá tu chybu, že dělá furt to stejný dokola a nic neinovují tu. Jako jestli někdo tady je, kdo se snaží růst na sociálních sítích, tak tam je super zkoušet různé věci. A pak když se něco chytne, tak duplikovat to ve spoustě podobách. Jo? Nedělat furt to stejný video, ale prostě duplikovat ten systém. Třeba teďka na TikToku my jsme rozjeli sérii, kde rozebíráme potraviny. Strašně se to chytlo a s tím contentem je to tak, že nedělej content pro sebe, což jsem třeba dřív já dělal tu chybu, že jsem dělal jako content, aby jako hlavně mně se líbil, ale dělej content pro lidi, aby ty lidi si z toho prostě něco mohli vzít. Ať už je to, že se zasmějou, nebo že se něco dozví, nebo obojí, ale dělej ten content pro lidi, no a když pak zjistíš něco, co ti jede, tak tohle to nám teďka jede úplně extrémně, lidi to baví, plus to má nějakou, nebo že tohle to má nějakou přidanou hodnotu. Ty prvních pár odření bolí, ale tomu se tady nevyhneš. To je jak s láskou. První odření bolí, no. Ale stejně se toho nevyhneš. Potom to už máš v brici. Je to tak. Pochopil, ale ty podle mě vůbec nepochopil. Kámo, ty jsi zadal super vtip, ale vůbec to nepochopil. Ne, první já vím. Odření bolí. No. A potom to už máš v brici. A potom to už máš v brici.